Rudolf Ruskač Levír bez hranic Část druhá Stařešinovi hlubokých lesů a mechodí, mechovišť, tetřevou hlušci se podobná ptačí schromáždění protiví. Není takový žvanil jako jeho menší příbuzný a nesedá si tak lehkomyslně k nastrčeným panákům. Ale přesto i on má své hloupé zvyky. Celé léto jedl, co hrdlo ráčilo. A nyní na podzim si vzpomene, že doplní svůj jídelní lístek salátem, totiž posledním listím podzimu, listím osyky. Chutná mu výborně, dovede se jim důkladně nadspat. Ale každá záhliba má svou slabou stránku. Ani ta hlušcova není výjimkou. Je podvečer a ticho jako v kostele. Jdeme opatrně a ohlížíme se kolem. Jsme dva staří kamarádi a známe tento kout vysokého lesa jako svou zadní vlastní zahradu před domem. Zde stojí skvělá salátová zahrada pro labužníky hlušce. Řada stoletých osik s ohromnými korunami. Zujeme si boty a stoupáme dále po měkké trávě jen ve vlněných ponožkách. Nasloucháme. Lupka. Kap ozývá se nedaleko, jako by padaly veliké kapky deště. Ale není to déšť. To hluščů zobák trá a štípe tvrdý salát. Kde však je? Právě proto jsme dva. Dvakrát dvě oči uvidí víc než pouhý pár. Už objevili te třeba, jak sedí na tlusté větvi a trhá listy. Najednou přestal. Asi zahlédl můj pohyb. Má potvora oči, které vidí snad i dozadu. Než však rozepěl perutě, aby jimi zamával a zmizel, zazněla má rána a černý pán hlubokých lesů se poroučel k zemi. Kromě této záliby v salátu má tetře v Lušec ještě jeden zvyk. Je to také zvyk podzimní, fyziologický, k němuž ho příroda. Tuhé, zmrzlé pupeny a jehličí, které má v zimě za stravu, nutí ho k předběžné přípravě žaludku. Hledá oblásky a polikáje, aby tím podpořil trávení. Hlušci vyhledávají v lese stráně nebo vyslá korytak potoků a zobou malé oblásky. A sem je následuje i lovec. Našel jsem takovou ordinační síň, kde si hlušci preparovali žaludky na zimu a chodil jsem tam potom jako do spižírny. Každý večer jsem odtud přinášel i dva hlušce. Můj známý karalský lovec jen kýval hlavou a tázal se. Prosím vás, kam na ně chodíte? No kam? Na tržiště, odpověděl jsem. Odplivl si, neboť věděl, že si tropím šašky. Nejbližší tržiště totiž bylo v Petrohradsku, Petrozavodsku, vzdáleném 50 kilometrů. U všech čertů, zvolal příštího dne, když uviděl, že nesu zase dva tetřívky. Kde máte to tržiště? Tady, odpovídám a ťukám si prstem na čelo. Neřekl na to již nic a příštího dne jsem viděl, jak přináší sám dva hlužce. Já jsem tam nebyl zrovna. Byl jste také na trhu, ptám se. Ano, zrovna tam, na tom vašem. A na důkaz pravdy, Vytáhl z kapsy ještě dva obrázky. Jsou to ty peníze, za které platí hlušci životem na tom vašem tržišti? Ano, ano, potvrdil jsem rozmrzen, že ten starý Karelský zálesák zná les a jeho ptactvo přece jen lépe než já. Za den objevil místo dobrých úlovků, které já hledal celých deset dní. Na podzim se stěhují i ti lesní tvorové, o nichž byste si to ani nepomysleli. A jak se stěhují? S celým rodem, v celých armádách. Ve verek karelských lesů si v lestě nepovšimne nikdo. Jsou drzé, skotačí a neostýchají se navštěvovat ty lidské příbytky. Mé letovisko, letovisko u Sulkského jezera se jmenovalo Matkač a bylo na samotě. Stál tam velký dům, stodola a chaloupka s velkou zahradou. Celá samota byla, jak je zvykem, obehnána plotem. Vedle domu stála stará bříza a veverky si vybrali usedlost za místo svých rejdů. Často běhali po plotě a pak up na břízu. Chvíli se pohupovali na větvích, ale potom skočili na šindelovou střechu. Jedna, druhá, třetí. Další a další za nimi – a honí se vesele po střeše. Dupou přitom silně a v nadbytku uličnictví křičí, až se probudím. Vykloním se z okna a okřiknu ze zavé mršky. Jenže jako by se mi posmívali. Jedna nahne hlavičku pod žlab střechy a pohybuje čumáškem, jako by něco šeptala, ale bázeně neprojevuje. Teprve když jsem popadl velkého sibirského kocoura a hodil ho na sechu mezi dovádějící sepranku, sypala si to celá společnost zpátky na břízu. Jenomže rozespalý kotou, kocour se protahuje a šilhá po veverkách, ale zdá se, že nemá odvahu skočit ze střechy na břízu. Veverky to snad pozorují a posměvačně křičí to své cok, cek, cok, cok. Když se podzim schyluje k zimě, veverky se stávají vážnějšími. Mají svůj společenský řád a velmi dobrý postřeh. A zdá se, že rozumějí plánům a běhu přírody. Zní to nepravděpodobně. Zažil jsem však takovou podívanou, že tomu věřím. Šli jsme večer z honu. Večer jako ještě čekal, než se slunce zakutálí, když se náš unavený pes dal do běhu po louce, kde se pohybovalo něco pra prapodivného. Dlouhý zrzavý prout. Byly to veverky. Ohromný proud pochodujících veverek málem dva metry široký a dlouhý, velmi dlouhý. Táhl se z lesa přes louku a strácel se vedle vesnice v úžlabí řeky. Šli jich tisíce. Šli, skákali, poskakovali jedna vedle druhé, jedna za druhou. Ani si nás válně nevšímali, jak defilovali mimo nás. Šli jsme pak podél tohoto proudu až k řece Šuji. Tam jsme viděli, jak se zvířátka bez jakékoliv bázně vrhala do vody a plavala na druhý břeh. Houf vesnických kluků Veverky rozháněl, chytal je, ale všechno bylo marné. Veverky se nedali odstrašit a prout tělíček se valil přes řeku až do tmy. Hromadné stěhování Veverek je způsobeno nedostatkem potravy. Přesně řečeno, Veverky snad vystihly, že je letos neúroda šišek i oříšků a že budou v zimě hladovět. Nevím, jak na to přišli, ale zjistili to. A aby předešli nevyhnutelnému hladovění v zimních měsících, tak se dali na vandr. Organizovaně. Jejich procesy se zastaví až tam, kde jim lesy slibují na zimu dostatek výživy. Podle této události můžeme soudit na organizační schopnosti těchto malých hlodavců, které lovci v létě přehlížejí, ale v zimě by si za nimi mohli nohy uběvat. Zazaví vežerš ve verčí kožíšek nabývá v zimě šedé a šedomodré barvy a je na každém kožešinovém trhu jako popelka, velmi hledaným zbožím. Zima, zima. Zima je nevlídnou tetou veškerého živočištva, a znamená pro ně dobu nedostatku a často i útrap. V tom má zvláštní zkušenost karelská pernatá i nízká, i vysoká zvěř. Tady neexistují revíry jako u nás, kde se za tuhé zimy zvěři sype a zakládá krmivo. V Karelii se sype jen sníh a sníh. Zasype všechno. I sěřápky a kory rousnými z tetřívky a tetřevy hlušci. Ve dne vidíte tetřívky na holých větvích osik a bříz, jak štípají zmrzlé pupence. Domů nemají daleko. Je to hned vedle na louce zasypané sněhem. K večeru se tetřívci zvyhnou, ve vzduchu složí křídla a jako kámen padají do hluboké a kypré sněhové peřiny. Mní si pak prohrabou malou chodbičku. Chvíli se válejí a lože je hotovo nad sněhovou plání duje ledový vítr, ale tetřívci spí pod sněhem jako v měkké a teplé posteli. Spí dlouho. Zimní slunce je už dávno zhůru, když se vyhrabou a vzlétnou na ohlené osyky a břízy a opět zobou zmrzlé pupeny jako včera. Bylo by to všechno hezké, jen kdyby o těchto sněžných postelích nevěděli dva nepřátelé. Liška a člověk. Liška, které zima silně omezila jídelní lístek, se toulá po těchto místech vyčených a spící tetřevčí kolonie a opatrně se blíží k lunkám, čili důlkům. Ve většině případů se přepadaný tetřívek když se vysměkne a zanechá jen několik brků. Liška musí totiž tetřívka ze sněhu vyhrabat, a taková práce se nedá odbít bez hluku, což znamená záchranu pro pernatého ospalce. S člověkem je to těžší. Ten si připne liže a pustí se na objížďku zasněžených míti na paloučku. Už z dálky pozná, zda v lunkách tetřívci ještě spí, nebo zda z nich už vyletěli. Máli pele jen vchod a hrbolek, jistě pod ním dříme tetřívek. Jeli však vidět také důlek s korítkem, pak je pelíšek prázdný. Tím druhým důlkem se tetřívek vyhrabal ze sněhu a uletěl. S oblibou jsme chodívali časně z rána na lunkové hody. Moji přátelé znali všechny sněhové hotely tetřívků v okruhu 20 kilometrů. Na malé louci je vidět několik důlků. Nic se nikde nehne. Můj partner Kolia rybne, do důlku a vzřikne. No tak, davaj, vylétaj! Pod sněhem se něco zatcepe a vynoří se tetřívek černý jako havran. Sníh se z něho práší a jiskří jako drobounké dvě brilanty. Černý zlétá a obrací zvířaty hlavu dozadu, jako by se chtěl přesvědčit, kdo ho zde našel a vyrušil. Jako prásknutí byčem z ní zamrazivého rána výstřely a několik tetřívků padá na bílý sníh. Když je zdvíháme, zůstávají na sněhu malé rubíny. Stuhlé kapky, rudé, tetřívčí barvy. K jaru se stávají lunky tetřívkům osudné. Přes den zvlhlý povrch sněhu v noci pevně umrzá a tetřívci se někdy pod jeho korou zadusí. Všechna ostatní pernatá si stejně hoví ve sněhu, jenomže neprovádí takové bravurní seskoky z výšky, mnoha metrů, jako tečívci. Zima je velká sezona honů, které platí především těm, kdož měli v létě od člověka pokoj. Zver Zvěř, zvěři čtvernohé. Zajícům, veverkám, liškám, kunám, norkům, losům, vlkům, rysům a medvědům. Lovec z povolání, který v létě s úsměvem zlíží na městské i vesnické lovce opeřenců, nemá v zimě odpočinek. Od tmy do tmy je v lese, ba někdy se celý týden nevrací do vesnice. Chodí na veverky a kuny. Pro, provází ho inteligentní zvěřová lajka. Lajka si všímá pouze kožešiny. Ji zajímá jen to, co má čtyři běhy, ať nízké a krátké, anebo dlouhé a vysoké. Zvěrové lajky jsou zvláštní odrůda severských loveckých psů jejich chovem se zabývají jak jednotlivci, tak i lovecká družstva. Dobrá lajka hledá veverky podle šupin šišek napadaných ze stromů. Pozná, zda byly v čumáčku veverky. Pes pobíhá od kmene ke kmeni a citlivým čichem zjistí, zda tu proběhla šedá opička severu. Veverce nepomůže ani útěk korunami stromů. Lajka ji provází po zemi, Nespouští z očí a hlučně štěká. I když se veverka někde schová, zasedne v, hudných, v hustých větvích, lajka se nedá oklamat. Hlásí přesné místo úkrytu popelky. Lovec udeří se krkou do kmene, až to zazvoní. Do veverky jako by píchl. Nesne se takovou hudbu a vyskočí z hustých větví. Jenomže to však i stojí obyčejně život. Třeskne slabá rána a zasažená veverka se snáší do sněhu. Veverčí těličko dostane za odměnu lajka a stažený kožíšek si ponechá lavet. Lajka se nebojí ani medvěda. Zastaví losa, posadí rysa na strom a celé kilometry provází po zemi lesní kunu, která prchá korunami stromů. I mne vytáhla zima z teplého pelíšku. Za nejtužších mrazů jsem doprovázel karovského lovce na zimní lov do lesu. Ledový vítr šlehal do obličeje. Víčka přimrzala a vydechovaná pára se usazovala na stůhle mlímci i spodní části hunaté čepice chránící uši, šíji a bradu. Často jsem se unavene natáhl v lesním srubu na pryčnu vyslanou senem a ráno znovu na lov. Vydržel jsem to několik dní, než jsem se přesvědčil, že lov na kožešinu je zaměstnání, které přece jen vyžaduje mnohem více energie, vytrvalosti a odolnosti, než mám já. Proto jsem se obdivoval karelským lovcům, kteří žijí celou zimu v mrazu a sněhu a neznají se únavy, procházejí den co den křížem krážem spící říši zapadlých lesů. Revír na severu. Jeho hranice vám popsat nemohu. Byl bez hranic. Byl tak dlouhý a široký, po jakém jsem kdysi toužil a patřil mě právě tak jako jiným, kdo se o něj zajímali. Zájemců bylo však málo, obzvláště v letní době, neboť místní lovci si hleděli lovu ponejvíce v zimě. Revír obývali jeřábci, tetřívci i tetřevové, sluky, lesní kur rousný, spousty kachen, zajíci, rysové, jezevci, kuny, norci, medvědi, losy a celá stáda veverek. Tudy táhly na jaře a na podzim labutě divoké husy a kachny. Ve vodách blankitných jezer žila spousta ryb a v některých se hemžily raci velcí jako jsou oumaři. Oumar to byl po rusky humr. Bylo to Eldorado zvěře, je se dá stěží vylíčit a popsat. Kazily je však v létě komáři a muchničky, které koušou jako satani. Když se mezi ně dostanete, pobodaný obličej šíje a ruce otekou a svědí tak, že jste po takové známosti jako v ohni pekelném. Klíšťata připravují další trápení, ponejvíce však psům. Jen místní prostředek, hnusně páchnoucí olej, kterým zavčas mažou psům srst, částečně od tohoto zla pomáhá. Avšak nic na světě není dokonalé a štěstí jen zřídka nebývá skaleno nějakou neplechou. Zvyknete si i na ty komáry a mušky. A jste-li tu zachovlostivý, mažete si údy, šíji i obličej nějakým chváleným prostředkem, který občas ve výjimečných případech také trochu pomáhá. Lec kde v lese ustala příroda mechové polštáře a podél říček se kolébají severní lilie. Divoké včely a čmeláci obletují tyto nádherné květy. Louky jsou posety nesčíslným počtem kvítků, které nikdo netrhá. Divoký chmel se vyne jako liany v džunglích a překáží nám v cestě, zrovna když jdeme tam, kde zasedli tetřívci. Daleko široko nevidíte člověka, Jezera leží jako zapomenuta a když po nich půlujete za tichého šelestu na pjaté plachty, cítíte, že jste v kraji ptactva, které člověk dosud nepolekal. Moji medvědi Těžký začátek První, co se mi v revíru přihodilo, bylo, že jsem div nepřišel o život, a jen čirou náhodou a srdnatostí mrštných a inteligentních lajek jsem unikl tomu, že mé kosti nepráchnivějí na malém řbitůvku malé karelské výsky. Byl jsem tenkrát v tom dalekém revíru úplným nováčkem a medvěda jsem do té doby viděl jenom ve zvěřinci a v cirkusu. Ale samozřejmě první, co jsem si umínil, bylo, že se pokusím ulovit medvěda a proto jsem se poptával po nějakém medvědobíci, který by mě zasvětil do tajů lovu této vysoké škodné. Můj kolega mě seznámil s Ivanem Petrovičem, starým hajným, který za svého života složil 16 medvědů. Ivan Petrovič věděl o dvou medvědech, kteří se potulovali po celou zimu v lesích, ale nebylo lehké se na ně dostat. Byli to totiž nebezpeční samotáři. Třetí medvěd, o kterém starý lovec vyprávěl, spal v doupěti obvyklým zimním spánkem. Byl to prý hotový obr a měl na svědomí tři krávy, které na podzim roztrál a sežral. Tehdy beztresně unikl, ale Ivanu Petrovičovi prý neujde, neboť ho vystopoval a věděl, kde má svůj brlo. Domluvili jsme se, že mne lovec, lovec, vyrozumí, až bude čas probudit huňatého obra. Městě již kapalo ze střech a jaro se probouzelo, když mi starý hajný vzkázal, abych se k němu co nejrychleji dostavil. Malý huňatý koník táhl se ně tichým zasněženým lesem, kde ještě nebyly patrny stopy jara. Les se zdál nekonečný jako celá ta veliká sovětská země, kde na jihu již slunce ohřívalo vinice, avšak na severu udržovala ještě zima ve spárech s zemi a vodu. Veče jsme dorazili do malé dědiny plaxiny, zcela zapadlé mezi starými kmeny mohutných sosen. Čekali mě. A Ivan Petrovič mě hned usadil za stůl. Ten medvěd je náš, začal jen jsem dosedl. Mám ho jako na provázku. Hospodyně. Klaudie Timofejevna běhala od veliké pece ke stolu a zase zpátky. A Ivan Petrovič ji vyčítal: Tak už nám konečně něco podej, náš host má po cestě jistě hlad. Talíře a skleničky byly již na stole a karafa s nezbytnou vodkou se zpítila ve světle Petrovielové lampy vysící nad stolem. Cera Káťa nám přinesla velkou mísu a postavila ji doprostřed stolu. Ivan Petrovič luskl prsty přimouřil jedno oko a labužnicky zamlaskal. Doufám, že si pochutnáte. Takové jídlo se u vás v Čechách či na Moravě asi málo kdy jídá. Jenom ochutnejte. Když jsem spolkl první sousto, dal jsem mu zapravdu, neboť to byla znamenitá pečeně. Je to báječné, ujišťuji, ale zapte mě na místě vím co jím. Oho, oh, batěnko, to je los, losí kýtá. Mám naloženo v sudech několik losů, které jsem složil za zimu. Jedl jsem s náramnou chutí a chválil kuchařku, která tak mistrně pečení připravila. Káťa klečela v polotemném koutě před velkým samovarem a foukala do jeho mřížky, až létaly jiskry. Pak přisila ke stolu, chřoupala čokoládu, kterou jsem přivezl, a oči se jí šibalky zablískly, když se otázala. Nemáte strach z toho medvěda? E, hloupá holka, zabušel táta. Jaké pak strachy, když jdu s ním já? Káťa sklopila oči nad koflíkem čaje. A střílíte dobře, otázala se. Trochu tomu rozumím, střílí malé koroptve a bylo by smutné, abych netrefil takového chlapíka, jako je medvěd. Vítr udeřil mokrým sněhem do okna, až to zařinčilo. Ivan Petrovi se otočil a zabručil hněvivě. Proklaté počasí! Nastala obleva a toto jsou poslední větry, které nahánějí sníh před jarem. Zítra budeme mít těžkou cestu a proto do kanafasu, abychom ráno zas nezaspali. A věru, byl svrchovaný čas jít spát. Je ještě úplná tma, když se probouzím. Samovar již bublá na stole, a já se rychle oblékám. Vchází Ivan Petrovič a s ním se hrnou tři hafani, tři karolské lajky. Vesele poskakují, očichávají mne, aby se seznámili a kladou mi pak důvěrně hlavu na kolena. Chytré oči, špičaté stojaté slechy a nádherně formované hlavy. To jsou ty tři, co se nebojí ani čerta. Kik, tuzik a rozka. No, no, kůž, chláchol hajný, když lajky provázely ho seznamovací ceremonie nehorázným rámusem. A buďte opatrní, volá za námi a hospodině, když odcházíme. Jen se neboj, směje se Ivan Petrovič, nám se nic nestane. Cesta vedla nahoru a dolů. Vynula se úzkými průchody přes skály a zamrzlé bažiny, kde jsme se často brodili v mokrém sněhu až po kolena. Pak procházíme místy, kde řádila vychřice a vyvrátila staré velikány lesa, Jež leželi jako ohromné tmavé vykřičníky na bílé peřině země a zvedali své polámané větve k nebi, jako by žalovali, že již nepatří mezi své druhy, kteří hrdě stáli zelenou hradbou. Přiléza je padlé kmeny, spadl jsem do jámy, z ní jsem se pak jen stěží vyhrával. Celý utrmácený a spocený navrhuji, abychom si chvíli odpočinuli. Avšak Ivan Petrovič láteří: Kde pak? Kde pak? Každá minuta je drahá, už je úplně vidět. Ještě malou půl hodinku a jsme na místě. Má pravdu. Odfrknu si jako koník a pokouším se o usmět. Cesta je čím dál horší a obtížnější. Zdá se, že medvěd má svůj brloch v nejzapadlejším koutě lesu. Psi nervozně větří, kroutí se v kole a proto jsme zastavili. Koščerti, co jste se zbláznili, hubuje hajný. A jen s velkou námahou se nám podařilo odvést si stranou. Tak, pozdychl si Petrovič, utíra je spocené šel. Jsme na místě. Tam na konci je vidět vysokou borovici. Vedle ní je malý močál. Kousek dál vyvrácená druhá borovice a právě tam je medvědí brlo. Půjdu se přesvědčit, zda Míša nevylezl. Vezmu si sebou a když zjistím, že je všechno v pořádku, zakrákám jako vrána. Jak to uslyšíte, jděte přímo k té suché borovici, tam se sejdeme, ale teď si někam sedněte a ani se nehýbejte. Po těch slovech Hajny odešel. Když jsem ztratil z dohledu, popošel jsem přece jenom asi sto kroků ku předla a usedl na, pales, na pařez. Únava jako by země spadla. Konečně jsem se dočkal. Cítím, jak se mi lehce cesou ruce. Je tak ticho, že slyším tikot náramkových hodinek. Čas ubíhá. Zapaluji si cigaretu, zvíhám hlavu, zlaní a náhle strnu. Co to, tam je v tom mlází? Tam to černé. Není to sen? Že je to ta medvědí obluda? Vyvaluji oči, až se mi chvíjí víčka, cigareta mi vypadla s děšením z a v mokrém sněhu tiše zasyčela. Křečovi, že jsem stiskl pažbu pušky, neboť 50 kroků přede mnou leží veliký medvěd. Neohrabaná, tmavá obluda leží na boku a zuby si pročesává chlupaté přícho. A v tom okamžiku jsem učinil hloupost. Vzal jsem, vstal jsem, opřel se chvějícími rukama do sněhu, abych stál pevněji, a přitěžkl pasbu klíci. Stiskl jsem spoušť, a však zaznělo jen kovové klapnutí. Rána se lhala. Spouštím po druhé a zase jen klapnutí. Hledám brašně nové náboje, ale k smíchu, jak mám najednou neohmné prsty. Ne a ne vsunout náboje do komory. Medvěd slyšel kovový náraz úderníku a vstyčil se. Já stojím jako sloup a v tom hrozném tichu se konečně ozval křik v rány. Zbytečný již signál hajného a v zápětí pronikavý štěkot třílajek. Kde jsou? A kde je Ivan Petrovič? Štík, tuzik, kroska. Hrdlo mi se sevřelo a já nemohl ani vydechnout. Zatím medvěd točí hlavu a staví se na zadní tlapy. Mířím znovu na mohutnou komru zvířeta, ať stisknu spoušť dvakrát a savza, se nic, Pouhé cvak, cvak. Cítím, jak mi hruzou běžím nás po zádech a jak se mi sesou kolena. Co se stane? Zatraceně zaručeně prvotřídní patrony, které mi obstaral jeden známý. A kdo teď ručí za mou hlavu? Černý hunatý medvěd čenichá do vzduchu. S se mu valí bílá pára a blíží se ke mně. Za ním se ozývá zuřivý štěk od psů, který se mu zdá patrně mnohem nebezpečnější než moje osoba. Mezi námi zůstalo již jen asi patnáct kroků. Krev se mi žene do hlavy jako žhavé olovo. Jako ospaly vytahuji z brašny dva nové náboje. Chvějící se rukově zasuní do studených ocelových komor. Psi se ženou po sněhu, zapadají do sněhu, vyskakejí a žvou jako smečka dáblu. Mám teď utéci? Mám se tak zachránit? Nebo mám svěřit kůži a kosti rozmaru dalších pochybných nábojů? V tom se přizítili psi a chrabře se na obra brali nabývám jistoty, nabírám dech a najednou cítím, že jsem klidný. Tu jeden ze psů letí vzduchem jako míč a naříká bolestí. Zuřivý medvěd ho zasáhl tlapou. Slostí jsem stiskl zuby a zalícil. V tom okamžiku stál medvěd ode mne snad jen asi deset kroků. Mířím, mířím rovnou do huňatých prsou a stižknu poušť. spoušť. Rozlehla se hromová rána, a kule zasáhla tam, kam byla namířena. Zíře se potácí, padá a zase vstává. Ohromná hlava se kymácí sem a tam. S tlami teče barva a pěna a medvěd příšerně řve. Druhý výstřel. Sedí v lepce. Nával radosti mě žene vpřed, ale zastavil jsem se, neboť medvěd rozrývá mohutnými tlapami sníh, vytrhává kořeny a s děsným chropcením se zakusuje do vyvráceného stromku. Psi trhají zmítajícího se medvěda jako vsteklý. Stůjte, nazpět! řve na mě si. Je to hajný, který bez čepice spěchá hlubokým sněhem. Nechoďte blíž, přerazí vám nohu, roztrhá vás, ze sebe, ze sebe celý udychaný. Dejte mu ještě jednu. Dávám zasinajícímu medvědovi poslední ráno. Ivan Petrovič se pak radostí zasmála povídá. Tak tohle satana bychom měli. Neví ještě, že mi selhal čtyři náboje a prohlíží zásahy. Půl coulu vedle srdce, to je jedna, druhá přímo v lepce mezi světly. Vyličil jsem, co se mi přihodilo. Zrudl zlostí a několikrát si odplyval. Ten šlendrián měl ty náboje bůhvy, jak dlouho ležet někde v troulici a byl rád, že je mohl někomu, mu podstrčit. Příště na nikoho nespoléhejte a kupujte náboje v lovecké kooperativě. Velmi lehce byste mohl přijít o zdravíčko, které vám buď uchováno na dlouhé časy. Naši udatní psi leží vedle složeného medvěda, jsou udýchaní a hltají sníh. Tuzik, kterého medvěd udržel tlapou, se válí ve sněhu a kňučí. Líže si šerednou ránu na stehně, a jiný se ho ujímá. Byl to kus perné práce, než jsme dostali medvěda domů. S pomocí dvou venkovanů, kteří přijeli na Saník, jsme ho naložili, ale koník nechtěl táhnout, vyhazoval a celou cestu se ohlížel na náklad. Ve vesnici se obdivovali složené šelm. Vážila 247 kilogramů. Chlapík, Sedca chramenský chlapík, vyjadřovali lidé svůj obdiv. Ten by se nám ještě navyváděl kousků. Kýty, tlapy a hřbet si vzal Ivan Petrovič domů, aby je naložil a vyudil. Bude to pochoutka, ujišťoval mě. Umím to připravit, je to málem lepší než vepřová šumka. Kůži medvěda mi dá vydělat a přiveze do města. Večer, když jsme seděli za stolem a zapíjeli svůj úspěch, Hajny si vyčítal svou neopatrnost. Nedomyslel totiž, že to medvědí hovado již nebude chrápat vrlohu, když taje a voda mu natekla do ložnice. Ale protože všechno dobře dopadlo, vyrel si Ivan Petrovi všechnu zlost na láhvy vodky. Bylo už pozdě, když se zdvehl od stolu a vyšel. U stolu zůstala se mnou jen Káťa. Usmívala se, hledíc na prázdné láhve. Zadíval jsem se do jejich černých očí. Sklopila je. Venku ve výsce, ukryté v hlubokých lesích Karelie, zaštěkal sípavě pes do nočního ticha. Chvíle mi zašuměl na seše vítr, vítr jarního probuzení. Zdálo se nám, že našeptával povídky o tajích jezer, lesů a tvorů, kteří zde žijí. Druhý a další. Abych se přiznal, narostl mi po složení prvního medvida pořádný zebínek. Kamkoliv jsem přišel, všude jsem zaváděl hovor na medvědy. A když se někdo otázal, zdali znám lov na medvěda, odpověděl jsem Nedabile. To bych řekl, ačkoliv jsem jen tu krátkou dobu, mám již jednoho před postelí. Až uslyšíte o medvědu, hned mi to prosím řekněte, potřebuji ještě jednu kůži před divan. Jeden z přítomných slíbil, že mi zkáže, jakmile se něco o medvědu šustne. Stalo se to na podzim. Přišel ke mně onen známý, Alexej Hilarionovič a povídá. Mám pro vás medvěda. Baví se než jednoho, několik. A kde jsou? Nedaleko, v okolí vesnice na Majvi. Byl jsem tam a kouchlozníci si stěžují, že jim chodí na oves. Poradil jsem jim, aby snopy ovsa neodvážely z pole, že jim pošlu pravého lovce medvědu. Vzpomněl jsem si přece, že potřebujete ještě medvědí kůži před divan. Nebyl jsem si jist, zda si můj známý nedělá švandu a proto mu povídám. Poslechněte, příteli, ta medvědí kůže, kterou potřebuju, není králík. A na medvěda se nechodí jen tak na zdazbůh. Alexej Hilarionovič však mluvil vážně. Medvědi chodili kolchozníkům na oves a ti by se byli rád, si se zbavili. Dnes židou ovec, Zítra mohou roztrhat jalovici. Dobrá, zítra jedu. Nemáte někoho, kdo byl se mnou? To bych mohl být třeba já. Jezdím do té vesnice často a v létě tam chytám ryby. A tak jsme jeli. Bylo to asi 50 kilometrů od města. Malá výzka, jejíž chaloupky byly rozstroušený podél jezera, kam ustila malá říčka. Zastavili jsme se u jedné chalupy, a kde se vzal, tu se vzal, vítá nás nějaký dědeček. Byl to Trofim Trofimovič, bývalý lovec, nyní již příliš starý, aby snesl námahy lovu v lesích. Tak se tedy chystáte na medvěda, zjišťuje jeda. Za mých časů jsme na něj chodívali i s vidlicí. Ovšem, flintičky jsme taky měli v záloze, ale složit medvěda vidlicí. To byl tenkrát obzvláštní sport. Potom jsme zašli na pole, kde ten medvěd škodil. Oves byl složen v mandelích, které byly rozházeny, pováleny a znečištěny medvědým lejnem. Několik snopů bylo odhozeno stranou. Pole bylo v údolí nedaleko říčky, podle které se táhl hustý led. Vod, vod, ukazuje děda. Míša si vezne snop do náruče a všechny klasy protáhne tlabou, aby mu to netrvalo tak dlouho. Ani toho tak moc nesežere jako pocuchá. Děda cupe po a dokazuje, že zde bylo medvědu několik. Hleděl jsem na stopy, avšak nijak jsem nezmoucel. Dědeček se rozlížel a ukazuje potoku. Hleďte, tam odtud přišli, na mou duši, že ty mrchy chodí potokem. Přišli jsme k potopku, kde bylo jasně vidět stopy v měkké půdě. Málem bydu, paná pěšinka. Vrátili jsme se do chalupy po radě. Děda radil, abychom z večera zasedli na stromy a čekali, až medvědi přijdou. Upozorňoval nás, že medvěd je nadmíru opatrný, má výborný sluch a když jeho slechy uloví něco, co nepatří do partitury přírodních zvuků, okamžitě zmizí. Alexeje Hilarionovic se rozhodl, že na čekanou půjde také. Měl starou brokovnici, a od dědečka si vzal pět nábojů, nábojů nabitých kulemi ideál. S velkým zájmem si však dědeček problížel mou kulovnici. Večer jsme vyrazili. Cestou se mě Alexej Hilarionovič vyptával, uměli jí medvědi opravdu lézt po stromech. Umějí, umějí, a je jak? Obzvláště, když tam cítí med. Vy se tedy bát nemusíte, odpovídám. Na místě jsem si vyhlédl osamělou vysokou osiku, a vylezl na ní po žebříku, který jsme si přinesli z vesnice. Alexej Hilarionovič se usadil v koruně stromu v lese, aby přiměl měl lepší přehled. Ale měl jsem za to, že se mu jeho medový pach zdá přece jen nedostatečnou ochranou před medidovou dotérností a dal proto přednost stromu v hustém lese. Nastal večer a s večerním šerem se vyrojila mračna komáru. Ač byl podzim, Bodali komáři tak zuřivě, jako by se chtěli mou krví zásobit na celou zimu. A kouřit jsem nesměl, neboť cigareta může na takové čekané pokazy všechno. Mou opatrnost nezdílil však Alexej Hilarionovič a cigaretu si zapálil. V koruně sosny zaplápol a plamínek a zhasl. V tmavé výši, kdy se lovec usadil, svítilo žhavé oko papirosy. Zrobil jsem se na svého druha, který se tak prohřešil proti loveckým zákonům a údy mě ještě více zaboleli od nepohodlného sezení na větvy. Po medvědu nebylo stále ještě potuchy. Když jsem chtěl celou čekanou poslat ke všem děsům, když o mé ucho zavadil nějaký šramot. Přicházel od bublající říčky. Šramot zesiloval. Slyším, jako by se někdo brodil potokem. Poté zavládlo opět úplné ticho. Jenom někde zakuňkala žába a komár mi vzučel kolem ucha svoji dotěrnou píseň. Asi sto kroků ode mne, v křoví mezi polem a potokem, co si opět zaharašilo. Bez hnutí napínám zrak do tmy, ponenáhnu, jako na jevišti. Rozředila se opona mraků a mdlé světlo měsíce matně osvětlilo tma své, tmavé pozadí, na něm se cosi prodíralo křovinami. Po druhé v životě jsem uzřel medvěda. Viděl jsem ho sice nedokonale, avšak tmavá hromada, vystoupivší z křoví, nemohla být nic jiného než ovsianik, jak zde nazývají medvěda, který si libuje v ovsu. Medvěd vyšel na pole, zastavil se, patrně, aby nabral vítr, a pak se vrátil do křoví. Když jsem se však nadál, vyšli na pole tři medvědy a jeden z nich byl menší. Asi mládě. V mé velké rozmrzelosti zamířili medvědi na večeři přes pole k jinému mandeli a ne k tomu, který stál patnáct kroků od osiky, kde jsem seděl já. Šli blíže k lesu. Náhle se však zastavili. Uzřeli asi zrádné světelko cigarety mého druha a snad i zavětřili kouř, neboť noční vánek táhl od lesa do pole. I hned se obrátili a šli téměř kolem mého stanoviště. Vida, k čemu může být někdy dobré, nevhodné kouření? Nic mi jen nemohlo lépe nadénat. Medvědi šli jeden za druhým, největší v čele, uprostřed mládě a na konci třetí. Posadil se mužku své kulovnici na prvního a stiškl spoušť. Nečekaje, co bude dál, Vypálil jsem do něho ještě dvě rány. Čtvrtý a pátý náboj jsem poslal na třetího, který se po ranách zastavil. Jakoby vrostl do země. Ozval se řev, dupot, chroptění a poté všechno stichlo. Zůstal jsem sedět nehybně na stromě, na stromě ovládnout jakousi podivnou letargií. Jen se mi třásly ruce i nohy. Snad s únavy od dlouhého sedění na větvi, či to byl spoždění záchvat lovecké Bylo polovu. No jak, co je? Volal kuřák ve větvých sosny, Alexej Hryarejnovič. Mlčím zlostí a lítostí. Sedím tu celé hodiny jako sova a nyní jsou ti tam. Jak jsem mohl tak špatně sílet? Zlobím se na matné světlo měsíce, který nesvítí ani nehřeje a je tak k ničemu. Zase volá můj společník. Kde jste? A kde je medvěd? Pojďte sem, medvědi tu nejsou, odpovídám. Přišel Flintu připravenou píselu. Kde jsou? Utekli. Podle všeho utekli. Uviděli tu vaši papirosu, kterou vám snad satan napískal. Ta všechno pokazila. Nechali oves ovsem a jsou ti tam. Já? Já? Koktal Hilarionovič. Já to nemohl vydržet to štípání komáru, proto jsem kouřil. Hejte mi tu svítilnu, podívám se zde, za tu nezbylo něco po mých výstřelech. Ale pálil jste. Pořád do jednoho. Co vás to napadá? Byli tři? Tři? Dívil se. Svítil jsem po strništi a kvé velké radosti jsem spatřil velkou kaluž barvy. Hleďte, hleďte, volám, vidíte? Ano, ano, vidím, je to kaluž krve. Krve? Barva je to, teplá medvědí barva. Barva? No tak, ať je to tedy barva. Ale to znamená, že medvěd je raněn. A zde, ukazují kus dále, vidíte? Tu je druhá. Druhá kaloš. kr... Totiž barvy, divil se Heliarinovič. Svítil jsem lucerničkou tím směrem, kudy medvědi prchali. Tu i tam další krvavé sledy a křoví veliká kaluš. Šel jsem dál, ale můj druh se začal spírat. Nechoďte dál, probů, ranění medvěd je hrozně nebezpečný, může někde ležet, ve na něj šlápnete a on vás roztrhá. Musel jsem se zasmát. Co pak si myslíte, že si dá lápnout na vocásek?